Úterní minuty regionu jsou připraveny. Pojďte se s námi podívat, co se v našem kraji stalo. Jihočechy znovu zaskočily záplavy. Běloruské děti si prohlédly Krumlov. Malou odstřelovačku si vyzkoušel i mistr Evropy. Letní počasí připomíná spíše to aprílové. Vlnu veder vystřídaly opět silné lijáky, které přes noc způsobily záplavy. Velká voda vyhnala z obydlí 5 rodin na Českobudějovicku, a to v obcích, kde to místní obyvatelé rozhodně nečekali. Velká voda se nevzdává ani v půlce léta. Například tady v Češňovicích stoupl místní potok o 1 metr a zaplavil celou vesnici. Je to i ve dní, samozřejmě, protože takový, já už jsem tady 25 let, ale takovouhle vodu jsem tady ještě nezažil. Hukot valící se vody probudil uprostřed noci i obyvatele sousedního Pištína. Během chvíle začal rozbouřený živel zaplavovat obydlí poloviny obce. Kolem čtvrtý už to jako, už to bylo na dvoře a pořád se to vyšovalo do těch 8. Já jsem vynesla, co jsem mohla z bytu, a odešat, co jsem vynesla, co jsem unesla. Letošní záplavy se obcím vždy jako zázrakem vyhnuly. O to větší šok teď místní prožívají. Některým lidem se doslova zhroutil celý svět. Člověk má pocit, že je bezmocný, nic nenaděláte, musíte koukat na to, jak stoupá voda. A nic víc neuděláte, seberete nejnutnější věci a vystěhujete se z baráku. Mám strach, poněvadž tu mám děti na prázdninách, aby se něco nepřihodilo. Ty obce nad náma byly vyplavený v sobotu, takže ono to přišlo dneska sem. Obyvatele nejzatopenějších obydlí vyhnala voda z domu na zápraží, kde je uvěznila. Tam pak museli dlouhé hodiny čekat na pomoc hasičů. To stoupání, ta voda našla trochu, to jsme s budou vylezli z baráku, takže nevíme, jak to bude vypadat, až se tam zase zpátky dostane. Přestalo pršet a počkáme, až to opadne a začnou se tát sklepy, baráky. Několikahodinový liják za sebou zanechal 10 000 škody. Pro místní navíc ještě dlouho zůstane noční můrou. Dana Soudková, RTA Jižní Čechy.